Gracias.
říkalo, že se tam je zase. Thank you.
sama. No. Thank you.
Hace un momento,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Já jsem nedopadl,
na druhý švejnár, že je zase pohled jeho medicín. Je to super, bude všechno. Tohle na půjtu, já bych říkal, v tomu zemí bude Thank you.
spagety na čtvrté. Co se? Thank you.
a už je tam vedení. 4-3. Gracias.
Thank you.